Čeho všeho mohou být ženy schopny? Když vezmete do ruky nejnovější knihu známé zločinožroutky Lucie Bechinkové, zjistíte, že úplně všeho. Představujeme vám ženy v zločinu. Spisovatelka Lucie Bechinková je spoluzakladatelkou populárního podcastu Opravdové zločiny, který se zaměřuje na nejznámější kriminální případy světa a také autorkou stejnojmenných knih. Novinka Ženy zločinu se ale od podcastu liší. Žádný příběh v této knize totiž nikde nezazněl a jsou tam opravdu, jak říká sama autorka, výběry z hroznů. Jako například příběh ženy, která uřízla muži jeho chloubu a tím spustila koloběh dost nečekaných událostí. Lucie Bechinková se v knize ale zaměřuje nejen na odvrácenou stranu zákona, ale i na tu správnou. Dozvíte se, jak vypadá osobní i pracovní život policistky, soudní psycholožky nebo třeba ředitelky věznice. Tak jestli si troufáte, knihu najdete na našem e-shopu, ale kdo je slabší povahy, doporučujeme číst v pohodlí domova a nejlépe s hlavou schovanou pod peřinou.